Hlásíme se vám z živého vysílání z lyžařského střediska Aprika. Máme tady krásné počasí, krásné scény. Jeli jsme to zatím jenom jednou, ale teď se jdem fakt všechno tady. Bomba. Dobrý den, hlásíme se vás opět z Apriky, tentokrát z kabinky a máme pro vás nejnovější zpravodajství. A nevím jak takže prodali jsme už všechny světovky, jsou úžasný, kromě manželky, která je pěkně posilná, taky to bylo trošku zmrzlý, ale jinak je to v pohodě. Ale jinak miluju Alpy, miluju prostě super, nejlepší hodně asi. Jak vítáme na sobě v Aprice, je to strašný dokola. Máme hnusný počasí, sněží, jak to budou boule. Vidíte, máme i zastíženou kabinku, že nevidíme, kdy budeme vystupovat a to je strašné. Včera večer jsme trošku zapařili, padlo nám trochu kus sněhu ale jinak jsme šli spát ve 12 hodin, takže jsme docela chillí. Se vám podruhé z italské kabinky v Aprice. Lyžování je to těžký, hnusný, prašan nárnutý, to je hrozný. Ale furt se to dá ještě. A je to strašně záunavný.
zatím nashledanou. A teďko si pokusíme ještě zaznamenat, že jste viděli, jak je to vesnice. A nemůžete vidět sluníčko ráno. Ne, my ho nevidíme. My ho fakt nevidíme. Nevidíme, no, ale tak, ještě ne. Slibne. Slibne. Je měkčí. Je měkčí. Skoro v pořádku. A ještě něco k dnešnímu lyžování, nebo? No jakoby je hnusně. A ještě něco? Je hnusně. Sněží, je hnusně. A ještě jsem zapomněl, je hnusně. Ale paráda. Jmenuji Alpy. Che non ho mai veduto e vissuto con te, adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più, con te io li vivrò. Protože i kdyby to tady stalo za největší hovno, tak z toho budeme nadšený, ano!